Tak já si myslím, že to utkání po většinu mělo jednoznačný průběh. Projevila se větší kvalita kádru domácích a trošku velký respekt některých hráčů u nás a myslím si, že to bylo dneska jednoznačné. My jsme trošku tušili, že se nás prostě bude bát, tak jsme na ně chtěli vlítnout. To se nám povedlo. Bohužel, nebo bohu dík, teda rychle jsme vedli 3-0 a pak se trošku ta hra stala takovou podivnou z naší strany. Všichni to začali tahat, přestali jsme hrát tu naší hru a byla to taková trošku holomajzna, ale postupně tam ty góly přibývaly a jak říkal tady kolega, to utkání mělo jednoznačný průběh. Dá se to i z naší strany pochopit, už tahneme třetí týden, vlastně obden hrajeme, pozítří nás čeká další zápas. Věřím, že jsme i třeba nějakou sílu dneska ušetřili. V tím zápase asi přijedou Benátky, které se vás neleknou, je to de facto Liberec. Vnímáte to vůbec jako středočeský derby? Takhle jsem o tom teda ještě nikdy nepřemýšlel, že by to mělo být středočeský derby. Benátky jsou mladý tým, bojovný. Zajímavý bude i asi, to vypadá, že bude chytat Honza Lukáš, který nás tam v prvním zápase vychytal za Benátky, tak teď bude chytat proti ním, protože Honza Chábera vypadá, že je zraněný. Takže tím to bude takový pikantnější, ale myslím si, že to bude daleko těžší zápas a zajímavější, že ty Benátky jsou nepříjemný na venkovních kluzištích. Ještě jeden dotaz, ve středu by měla přijít další pocit posila. Je možný, že už by se Tomáš zapojil do toho zápasu? Na to nedokážu odpovědět, protože ještě nepřiletěl. Myslím si, že bude záležet na něm, pokud by se objevil a řekl, že chce hrát, tak určitě hrát bude, ale myslím si, že spíš ne, ale zatím na to nedokážu odpovědět. Naše informace je v podstatě stejná, jako máte, že v úterý večer má přiletět do republiky a ve středu přijít na trénink, tak uvidíme.